Ahoj, vítám vás u posledního křídla heroického karazánu. Dneska se společně postavíme třem bosům, které doufám porazíme. No a odemkneme si tak konečně ten tolik kýžený heroický cardback. Hurá na prvního bose! Tak jo, Shade of Aran proti nám, no a my ten Mulligan podnikneme do agresivních Wonderpů, Mad Scientistů a tak podobně. Illuminator, Iceblock, Beveling Book, to jsou všechno karty, které do té počáteční fáze hry snad využijeme. Doufejme, že z téhle knížky nám padne nějaký spell, který přece jenom dává alespoň trochu damage. Arcane Missiles, úžasná věc. 8 damage, kam si jenom budeme přát, respektive trochu roztraných 8 damageů, ale jednoznačně se to vyplatí. No a my budeme asi hned ze začátku chtít dávat damage nepřátelskému hrdinovi. Možná tady je lepší počkat na něco jako je Flamebaker, ale tak snad nás těhle bonusových 8 střel nepřipraví naši výhru. Coina pro nějaký secret? Jasně. Tak jo, uvidíme, co to bude. Yep, Flame Breath, naprostá pohoda. My nasadíme asi Ice Block, nebo radši Counterspell. Ice Block z jednoho prostého důvodu. Dalšího tahu můžeme zahrát Illuminátora. Živy nejspíš zůstaneme, takže se nemusíme bát nepřátelského hrdiny. Fireball. Jak na to? Má smysl hrát další Arcane Missiles? Já doufám, že jo. Teďka jenom to... vlastně hraní minionů nebylo úplně OK, na druhou stranu nevadí. Žádný další spell, jako třeba Flame Breath, tenhle nepříjemný secret naštěstí nepadnul, takže Order Ring, ačkoliv nebyl úplně šťastně zvolený, úplně nevadil. Arcane Blasta, 12 damage, au, bude to všechno. Frostbolt, paráda. Že by to bylo až takhle neskutečně jednoduché, ne. Counterspell. A my jsme přišli o solidních 11 damageů. Už jsem tady viděl Lethal na stole, ale nepřátelský borec mi to ne a ne domluvit. Mana Wyrm, Counterspell a jdem frostboltit. Věřím tomu, že nepřátelského hrdinu budeme snad schopni strestat v nějakém dalších tahu. Blizzard je tady vycounterspellen, takže aspoň tohle nám vychází. No a my tady budeme mít nějakých 11 a 5 damageů. Ragnaros připraven do tahu 8. Já myslím, že i přes ty misplaye, které jsem tady proti tomuhle heroickému bossovi zvládl na tropy, bychom tohle měli snad s největší pravděpodobností úplně jednoduše vyhrát. Tady nám asi nevadí likvidace žádného z našich minionů. Jasně, prostě očištění je tady 100%. No a máme ještě Fireland Portal za 10 damage. Krásná věc. Silná jako pyroblast. Čaruje nějaké ty miniony, ale hlavně poráží heroického Shade of Aran, i když tohle nebylo úplně nejlépe zahráno z mojí strany, tak vidíte, že tenhle heroický boss se heroicky vůbec netváří. Tak jo, Netherspite stojí proti nám, my necháme asi všechno, jak to tady máme připraveno. Possessed Villager, Voidwalker, uvidíme, co se nám bude líbit víc. No a že bychom zahráli Voidwalkera hned do tahu 1, jo, asi nám nic jiného nezbývá. Takže kamaráde, sever nepřátelskému hrdinovi tu abilitu. Být zaštítovaný. Přece jenom víme, že naše jedna trojka teď bude chytat maximálně jednu damage, když se tak nějak dopustí, aby nepřátelský hrdina, aby nepřátelský Netherspite bouchal, kam se jenom mu zachce a zlíbí. Když se na to podíváme, portály fungují tak, jako fungovaly i v normálním modu. Red portál dává minionovi, který je nalevo od něj, vlastně Wind Fury, a Blue portál boostí napravo od něj položeného miniona o nějaké to protektění, když na to juknem, tak ty charaktery, které čerpají ze síly tohle portálu, můžou dostat maximálně za jednu damage, když na to přijde. Já doufám, že jsem to vysvětlil správně, je to takový animated armor spell. No a my tady půjdeme hodně tvrdě škodit. 5, 10, zase nějaké to poluvtání třeba tímhle směrem a zahrajeme asi i Peddlera. Trochu ho rozpozicujeme na druhou stranu, ať tady vyvažujeme krapánek, všechno, oč nám může jít. Murloc Raider, OK, asi nejlepší z těch wandropů, které nám byly nabídnuty. Zatřimany Nether Rage, dobře, a co dál? Coina pro, že by mulch. Terrifying Roar. OK, takže nám bude vrácen jedna trojkový taunt. No a že bychom se dočkali, wow, rovnou útoku pěkně do nosu. No panečku, jak myslíš? Voidwalker? Asi jo, stejně jako Imgangboss. Na druhou stranu tenhle týpek už se nám nevejde nikam na board.
No nevadí, my půjdeme honem rychle hlodat HPčka z Netherspite a uvidíme, čeho se tady dočkáme. Možná, že Defender of Argus pro to, abych posílil vlastně oba dva mé miniony na levé straně od té Red Portálu, by se docela vyplatilo, ale tak nakonec my to snad zhodáme i takhle. Lifetapovat se mi tady pro jistotu nechce, když druhý Power Overwhelming do nebo přátelského Flamimpa by tady prostě zaváněl lítlem. Ne, nezaváněl, takže tapovat asi ani nebudem. Zkusme to takhle. Tah 5 a uvidíme, co proti nám vymyslí Netherspite. Vypadá to, že ho máme dost solidně na lopatkách a pakliže tenhle borec nezačaruje nějaký solidní spell, pomocí kterého zlochtá naše miniony, tak jsme naprosto v klidu. Tak jo, za 4 many, OK, všichni minioni mají opravdu jenom jeden život. Co chceš dělat ty, kámo? Sebereš nám taunt. Dobře, uber si HPčko, no a máme Soulfire, krásný to finisher, Defender of Argus, no a nám tady vážně nedělalo vůbec nic problém, Netherspite s bohem. Well done. Now, if I can just recall how this functions. Tak jo, jeden proti heroické Nazře. Musíme se přes ní prokousat k princi Malchezárvě. Já doufám, že Tunnel Trok, Anti-Gilbot a Psychotron nám hodně, hodně moc pomůžou. Sunwalker OK, takže máme naší mid až late gameu. Problém je, že nemáme třeba Totem Golema, Acidic Swampus, prostě nic extra užitečného na té endě. I když jo, tímhle způsobem bychom mohli alespoň na chvíli zaspavnit board, i když teď se s největší pravděpodobností dočkáme třeba 3-3 orka, který potvrdí našeho Tunnel Troga. Jo, je to tak. Totem Golem, otah později, kámo. Ale co se dá dělat, Taskar Totemy tady kvůli křivce jednoznačně vyskočí do hry. Dva healing totemy, vážně? Ach jo. No nedá se svítit. Tak 4, asi Totem Golem. OK, tohle byly zajímavé trady. Jo, pojďme. Asi Totem Golemit a třeba srovnat se zemí nějaké z nepříjemných orky. No, do tahu 5 asi zase nic moc nevymyslíme. Ideální by byl Taskar Totemik, možná Acidic Swampus, třeba Tunnel Trok, OK, Acidic Swampus jednoznačně. Proto, aby jsme do tahu 6 zahráli Sunwalkera. Tak jo, Psychotron, no tak to se mi příliš nelíbí. Něco jako Tontotem by mi rozhodně udalo radost. Jo, je to tam. Takže 3-3 orkyně, úder touhle válečnicí, Looming Presence, Prolis, Armor, no co se dá dělat. Hlavně, že do toho už je Sunwalker, jenom škoda, že mi vážně nepřišel žádný trojdrop, dvojdrop, one drop, dva psychotrony úplně nepotřebujem. Ale Nazra se naštěstí zbavila své zbraně, jak nejrychleji to šlo, no a já se asi rozhodnu tímhle způsobem. Prostě raději srazit veškeré ty miniony, kteří můžou dělat nějaké problémy, no a doufejme, že do fatigu se úplně nedostaneme. Proto, aby jsme vyhráli nad princem Malchezárem, potřebujeme mít Kel'Thuzara, kterého nabustíme Ancestral Spiritem, tak, aby ani Twisting Nether společně s příchodem prince Malchezára si nepodrobil celý náš board. OK, tohle je taky docela nepříjemná věc, na druhou stranu máme Sunwalkera, máme. Takže jedem. No, panečku, kdy se dočkáme těch střípků našeho komba? Prolis, to je to, co tomuhle balíku prostě chybí. Mortal Strike, asi s bohem 3/4. Tohle je taky, jakž takž ještě v pohodě. Execute, může být. No a my položíme Psychotron. Bok Creepera? Ale ne, děkujem. Psychotron do nějakého totemu mi tady přijde trochu kvalitnější volbou. Další Looming Presence, jenom si, kamarádko, cheatuj nějaké ty životy navíc. Hlavně, ať mi přijde z 19 karet ten Kel'Thuzad s Ancestral Spiritem co nejdříve. Cruel Taskmaster, stražíš mi tu Divine Shield? Ne. Naštěstí ne. A hlavně, sesekáš teď i nějaké vlastní miniony, což se jednoznačně vyplatí. 2-1 příliš problémů nevytváří. No a že bychom šli s Bokreeperem? Pojďme s Boomem. Bo Creeper se může neuvěřitelně hodit do kombení s Kel'Thuzadem Ancestral Spirity právě po příchodu nějakého toho nehezkého. Wow, setneš Booma? Ne, naštěstí, když otázka jestli naštěstí nebo na neštěstí, ne. Po příchodu právě heroického prince Malchezára Bash, 3-3. No neděláš mi to jednoduché, Názro. Acidic Swampus, necháme ho pro nějakou vážnější zbraň.
Uvidíme. Jo, tohle to je super věc. No a pro jistotu položme jen ty Gilbota, možná nějaký ten totem. Třijedničkovou zbraň, myslím si, že ti úplně likvidovat nemusím. Na Ancestral Spirit máme nějakých 11, skoro 12% šanci pro Lizu. To už se docela vyplatí, tak schválně, jestli to dostanem. 3-3, že by zase do faceu. Jasně. Díky bohu, že aspoň ordering je tady tak trochu mimo. Belcher nebo Bog Creeper? No ne, je to asi jedno. Pojďme s Belcherem a konec konců je Sirik s Fompuzem. Honem rychle pryč. Zlikvidujeme zbraň. Seberme nějaké ty miniony. Doufujeme, že tady zatočíme, jasně. Tak nějak s půlkou boardu. Totem. 5 HPček. A kill tu záde. Ancestral Spirit, to je všechno, co si přeješ. 12,5% šance na prolis. OK. Jasně, teď už je to správně zahráno. Naštěstí tady to úplně nepotrejdíš a neporektíš. Já doufám, že Nazra nemá naprogramováno, aby se sama zabíjela. Tunnel Trog, ten toho moc neřeší a já se nutně potřebuji schovat za další taunt. No minionů sypu do té hry prostě habaděj. Ale Ancestral Spirit, který v tomhle deku jedu dvakrát, ne a ne přijít. Korkrony lead, jasně, takže tady bude prostě trhání našeho Bog Creepera, jak se jenom sluší a patří. OK, tohle bylo docela v klidu. Wow. Totem Golema už začněme spořit. Vypadá to, že Nazra se naštěstí nechce zabít, což mi dělá neskutečnou radost. Frostwolf Grunt, to je taky v klidu. 3-3 orkyně, no tak ta už by mohla tady drosekat našeho taunt miniona, jasně. Heroic Strike, 9 HPček je cukem v háji. No a škoda, že prostě, wow, tak tohle vážně nechápu. Proč, pane bože? Opravdu mě se tady nechce v žádném případě hrát ani totem golem, protože co, když přijde právě do dalšího toho Ancestral Spirit? Položme ho. Nevěřím tomu, že bych měl takové štěstí, že bych si vlastně z nějakých 13 karet mohl líznout kopii jednoho Ancestral Spiritu. OK. Jasně, nechceš se zabít, to mi dělá neskutečnou radost. Wolfrider, já tady budu hrát asi Stormu, jestli nepřijde ten Ancestral Spirit. Jo, Storma do Sunwalkera, to je to, co fakt člověk nejvíc nutně potřebuje. No a zase musíme jenom vyčkávat. Já doufám, že se dožijeme nějakých těch světlých zítřků, protože bez karty, která nám vlastně startuje všechno naše komba s Kel'Thuzarem, to bude mít tuze těžké. Execute, OK, tohle je pohoda. Super. Taky relativně super, Taskar, Totemik. To asi úplně nepotřebujeme, víme, že Nazra se zabít sama nechystá, ale potřebujeme ideálně ten totem golem, teda ton totem. Takže šup tam s tím se vším. Ne, nedostaneme ho, takže jo, tady bude asi nějaké set smazecování, jo. No a díky bohu, že Nazra si to neumí pořádně spočítat, protože já pořád ještě žiju. Kdyby to zahrála trochu jinak, tak jsem na nule. Problém je, že já jsem na nule tak jako tak. Tady nutně potřebuju tohoto ten. OK, kill tu záde, šup tam s tebou. No a teď už jenom doufat. Teď už jenom doufat, že vážně nějaká ta další karta bude skutečně Ancestral Spirit. I když je s jedním HPčkem toho tady příliš nevymyslím a Nazro, neštvi mě! Wow! Tohle je šílenost! Ta holka to vážně nezvládla. No a já doufám, že Kel'Thuzar tady konečně zafunguje a hlavně, že Malchezar nebude mít co zahrát do dalšího tahu. Dostali jsme se přes Nazru, super. Teďka asi naskočí ten pravý a reálný problém a my budeme potřebovat nutně lízat nějaké ty naše další super miniony. Tak jo. Čeho budeme svědky? Čau, Medivé? Je super, že držíme Lightning Stormu, i když je pravda, že proti 6-6-kovým Infernalům, nebo jak se ty potvory jmenují, toho příliš moc nesvedem.
Jasně, takže Twisting Nether přiskočí na kill tu záda až někdy teď. Teď? Tak nic. Jasně, Twisting Nether, ahoj tu záde. To je všechno, co jsme potřebovali. Demon Fire. To je pohoda. Pořád ješ tu záde. A děláš mi neskutečnou radost. No, máme jedno HPčko. Otázka je, drží proti nám Malchezar třeba nějakou přímou damage z ruky? Já nejsem schopný zahrát ani Alextru, když jí top decknu. No a ještě máme co dělat. Jasně, Legie 6 českový Abyssalové, ne Infernalové, nám právě stojí v cestě. A Felguard, OK. Že bychom zastormili. 10 armorů, OK. Corruption na kill tu záda, to je v pohodě. Voidwalker, takže jo, Lightning Storma tady do té hry jednoznačně zasáhnout musí. Acidix Ompů, z toho se asi úplně bát nemusíme. V první řadě to chce stormit. Uvolněme si místo asi pro Belchera. Lightning Stormu šupsem rázem. Jo. No a pro jistotu potrejdeme oba dva šest dví, co Abyssaly. OK. Enturn. My nebudeme nic vyvolávat. No a teďka jenom zadoufat, aby nám přežil. Wow, tak jo, tenhle kill tu za to prostě nezvládl. Shadowbird Pain. Do Belchera. Tonto ten. Flame Imp. Malchezáre, neděláš mi to úplně jednoduché. Jo, děláš, super. Dva kill tu zádi, to je všechno, co jsme potřebovali. Takže to tady můžeme vlastně pořád hezky čistit. A třeba jenom čekat na to, co přijde. Takže jo, další kill tu zád honem rázem do hry. Já bych potřeboval nutně zabít nějaký z vlastních totemů. Ale obávám se, že to se tady asi jen tak nedočkám. A otázka je, bude do mě útočit nepřátelský hrdina, nebo nebude? Zabijeme Kela a zkusme jít po krku tomu nepřátelskému uličníkovi a uvidíme. No vlastně, pakliže ho budu držet na dvou minionech, tak by nikdy neměl přejít přes mého Belchera, jeho itineraci a tak podobně. Voidwalker, to je v pohodě. Uvidíme, jestli zaútočíš, Malchezáre. OK. Hezky si to buffuješ board. Ancestral Spirit. Tak možná na dalšího killa. Problém je prostě tuna HPček. Můžeš mě zabít v dalším tahu? Jedna damage, dvě damage, tři, čtyři. Jo, takže já to prostě musím nějakým způsobem čistit. Tohle by mělo být zase nepřekousnutelné. Tři tonty. Tak to jsem nevymyslel nejlíp. Shadowbird Pain s Bohem Belchere. Wow. On toho nechal. Tenhle člověk je prostě šílenec. No a my tam půjdeme s asi Earth Elementálem, který je tisíckrát lepším společníkem. Zase, kolik útoků pro jistotu přežijem? 1, 2, 3, 4. Tady asi nebudem vůbec nic riskovat. Pojďme to zhlodat třeba tímhle způsobem a uvidíme, čeho se dočkáme. Od Malchezára dál. Já potřebuji vykalkulovat ten lethal co možná nejdřív. Mám tam nějakých 22 damageů, které jsem schopný sebrat v jednom tahu. Teď se jen postarat o to, aby ten Malchezár nezačal dělat nepřístojnosti. Alextro, tebe bych neskutečně užil. Tak jo. Myslím, že skeltu zádám pořád ještě škodit úplně nemusím. A možná tu zbraní už se mohl začít mnohem dříve loptat. A pro jistotu tady potradíme zase dva Abyssaly. Protože furt tam budeme mít jednoho Taunt Miniona, druhého Taunt Miniona, reinkarnaci Belchera a hlavně držíme Lethal do následujícího tahu. A vypadá to, že Malchezar nemá žádnou přímou damage a že my na tom jednom HPčku prostě přežijeme, vydržíme a vlastně, no, kdybychom se dostali do fatigue, tak je s námi jámem. Díky bohu, že nám to vyšlo, ani nevím jak,
ale prostě cheatovat skeltu zády a ancestral spirity se jednoznačně vyplácí, pakliže dojde na likvidaci tohle heroického Malchezára potažmo názry. Paráda, máme heroický cardback, takže vlastně úloha těchto videí byla naplněna, no a co se dá víc říct, já se budu těšit u dalších rozšíření, u dalších expanzí, no a třeba i u dalších krásných názorných videí, jak porážet nějaké heroické bossy a získávat krásné cardbacky pěkně s předpřipravenými balíky. Mějte se fanfárově, ať vám to jde a třeba zase příště. Ahoj!